Tváříš se jako kriminální, děláš jako hahaha Minecraft, ale ve finále ty tady děláš ten největší bordel. Normálně jsi nám tady pootvíral všechny trapdoory. Ano, ano, ano. A toto bol, dámy a páni, úvod ako z veľkej knihy pana Gamera. Áno, dámy a páni, vítam vás tu pri ďalšom videjku z Minecraftu. Tentokrát si zahráme Palermo Town na SGčkách, teda na Gamerikovom serveri. A som tu klasika s Gamerom a Skelom. Naša crew vás tu víta. Krásny večer, krásny deň. Prajem vám všetkým. Čaute. Čau. Brášku. Lotuko? Dneska taký čudný, zvláštny úvod, ale nevadí. Aj... Kelo! Kelo! Neuveríte tomu, alebo som krivo obvedený! Ja poznám síce gamerov grk, ale toto nebol. Aj prd. Přesne. Počkej, moje prdy. Ale ne. Já jsem před tebou nikdy neprděl. Já nikdy před nikým neprdím. Já bo, když byl v mém studiu, tak tu prděl, kámo, to byly rány. Kámo, my jsme kámo, si mysleli ale s Kelem. Já jsem prděl konvalinky. Ne, ne, jednou ti to ulítlo, že to málem, to málem, kámo, zničilo celou tu sedačku. Proto jdeš kupovat novu. Jo. Yes. Vyhrali jsme. Chtěl bych říct, že javo, když si prdne, má to sílu. Javo, máš sílu jako nějaký 6 nebo 8 válec. Co se týče spalovacích motorů, myslím si, že by z tebe Greta měla fakt radost. Další ano, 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 další hru tu máme. A... Joj, ty krása. Kilo? Dávaj bacha na Gretu. Kámo, Greta? Kde je Greta? Myslíš, že teraz ona se plaví někde na lodi? Avengers a... Hoši, mě by se líbilo, kdyby vyšli další Avengers a Greta by tam byla nějaký jako záporák místo Thanose. No, a keby měla schopnosti podle těba? How je to dare you? Alex! How dare you? How dare you? How dare you? How dare you? Ale ne jako upřímně, ta holka má samozřejmě pravdu. Jenom to bylo prostě podaný hrozně dramaticky, nebo prostě jako z dramatického kroužku, jako divadle. Já to ani nejsem schopný říct, jako vystoupení v divadle. Ale jinak prostě jako to, co říká, má prostě pravdu ta holka. Jo. To je jo, jako celá vážný problém, ale stal se z toho mím kvůli tomu, jakým způsobem to bylo podaný, že jo? To určitě, no. V rychlosti, hoši, ako jste niknutý? Já jsem něco na E, zabudl jsem vlastně jméno. A gamer bude puberťačka 1, 2, 3, 4. Ne, ne, ne. Ne, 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 něco jiného. Ty jsi otakárek? Jo. Kámo, jsem si... Otakárek. Viděli jste Futuramu? Já poznám Futuramu. A tam bol otesánek, ne? Alebo něco také. Kámo, já třeba ale... doufal, že znáte, bylo nás 5, tak nic. Bylo nás 5, ročník 1994. Krásná filmografie. Nebo... Ne! Jak se tomu říká? No a kdo byl vrah? No Kelo. Já jsem byl pozabíjel. A ty jsi ten, ty jsi byl který? Já jsem Erwin, já jsem tě zabil. Já jsem si aj myslel. Mě jsi zabil taky, nebo ne? To byl ten druhý. Je zcela pravděpodobně. A ako si věděl, že jsem to já, Kelo? Protože jsi začal tam zmetkovat, že je to Alex a já jsem si urobil kolečko okolo těba, ani si to nevšimnul. To jsi byl ty, já jsem myslel, že on ta Alex zdrhla, ale tak asi nie, no. Seabay by Jurko, to je nová mapa od Jurka. No, nová jako nová, ale... Som si to nikdy nevšimol. A táto mapa mi vždycky trošku laguje, vám nie? Táto mi nelaguje výnimočne. Ne táto, ja mám teraz 13 FPS-ok na tejto mape. Typujem, že to je týpek... Dojo. Kamo, ja že mi ideš poradiť, že typujem, že to je týmto, že prečo mi to laguje. Ty, môžete mi prosím vysvetliť, tak to, že ešte nejsem vrát. Lebo nemáš YouTubera, toto se... Jo, jasne. Je to pravda, no. YouTubera tady bohužel nemám. Možná podám nějakou žádost o to. Ty, keby my jsme byli ty schvalovači, by jsme ti to neprijali s Kelom. Alebo za nějaký poplatok iba. Počuj, Javo, založíme si server, ale jo, takový to. Gamerovi nedali YouTubera. Hele, jestli toho YouTubera fakt chceš,
Tady máš fakturu na 10 000 korun. Zaplať. Kdo z vás byl Dojo? Já nie som Dojo. Počkej, Javo, ty jsi murder na plavkách, já to nejsem. Ty vole, vím, kdo to je, kámo. Vím, kdo to je. Teď no ty si to. A já ho zabiju. Boom, je po něm. Oh. Byl to Dojo. Akože já tuto mapu. Ender Dragon CZ. Zabil jsem toho posledního, kámo. Viděl jsem, jak běží s mečem. Já jsem si akorát kupoval šíp. Koupil jsem šíp, udělal jsem dva kroky dozadu. Natáhl jsem luk. Jasná rána mezi oči. Boom, mrtvola na místě hned. Takže, jako, víš co, se mnou si nemůžeš začínat. Já jsem šel do nového roku s tím, že prostě se v téhle minihře zlepším. Já si pamatuju, jak jsem tady tu minihru hrával. Za mých mladých YouTubeových časů, když jsem tady tu minihru začal točit, byl jsem neporazitelný. Neporazitelný. Jestli chceš, můžu ti to někdy napsat na tabuli, ale ne lihovku jako mě kilo. Jo, on si trošku splet tu pernamentku s tou, co jsem píšel na tu tabuli a potom gamere. Jimre, promiň, já se ti jako fakt chci omluvit, já jsem ti tady napsal něco a já v pohodě, já už tady mám líh, už jsem tam taky něco napsal, ale jenom teď. Počkej, toto je díl plný povídek. No tak dneska jako mám takovou trošku povídací náladu, jo. Jako, dneska jo, to je jo, já trošku kludě, já velmi rád tě počuval, lebo ty tak napínavo někdy rozpráváš a tak záživně, že to normálně bychom si tě pustil aj na predspaním. No, jo, to mi říká hodně lidí, no. Ale... Víš, taký upokojující hlas. Ještě, jo, jo, to, ještě keby si ASMR do toho začal robiť? Spíš audio knížky. Byl krásný letní večer. Můžeš spravit povídku KJG. A vedle toho Kilo dělal stojku. A Javo ho vtipně točil na telefon a dával to na Instagram. Když z toho najednou z křoví vyskočil vrah s mečem a začal křičet, všechny vás tady zabiju, vy hajzlové. V tom Kilo udělal 360 otočku a kopnul ho přesně do hlavy. Tím pádem toho vraha ochromil, vzal jeho meč a skonal svoji občanskou povinnost. Skonal svoji občanskou povinnost. Skonal, no, tak jako, hele, já vymýšlím tady příběh, jo. Kamo, takže... já jsem velmi rád, že ho vymýšláš, protože já jsem tak zahučal, že doufám, že si to ľudia nevšimli a budu počúvať. Já jsem taky zahučal. Víš, budu krásně počúvat to, co rozpráváš. Obe, já se normálně nesoustředím z toho, jako ty rozpráváš. Jakože tě to přivádí do rozpaku. Jo, jakože wow. Dead watch se. Mě zabila ta Spider-Manka, ale já jsem měl zrovna ten proslov, takže jsem to nechtěl přerušovat tím. Já jsem jakože střílal, ale on na mě asasinsky souskočil a já jsem se netrafil. Aha, takže tebe nezabila Spider-Manka. Já nevím, kdo to byl, nějaký asasin. A Metrilka, tu znám, ta už hodněkrát na tom, na streamech byla, nebo tak, ve videu hodně. Jak se volala? A Metrilka. Nestíhám pozrieť. Asi tady není, ale tak zdravíme, když tak, ahoj. Hello. Ani nevíš, že s náma točí, že jo, teďka, jako s youtuberama, třeba se na to podívá, pak může napsat komentář. Je, já jsem ve videu. Dobré, Gamery. No jo, já jsem zase innocent, no takže... No jo, jistě. Neuděláš... Ty vole, tu hej. Erwin, tady seš ty. Já vím, že Kilo, jak je na to Ečko. Vidím, je to Alex! CZ, jo, klasika. Kamo, tu je tolko Alexiek. Ne, on detektiv. I was betrayed. Kilo. Je, Minenku! Já ho právě zastal zastrať nevinného. Počúvaj, to oni sa dve Alexii naháňali a ja som zabil tú nesprávnu. Ja som to videl. Počkaj, ty si bol ten, čo som... To je šmej. Gamer ma zabil totiž to. Ja som to nepril. Isto? Lebo ty si to povedal presne v tak ako momente, keď si ma zabil. Á, Erwin. Tak mne sledujte. Otecánek. Doufám, že znáte, bylo nás pět, kam Otakárek, nejvíc vtipnej týpek, co tam byl. Ostatní byli tak jako frajerci a tak, ale Otakárek, kámo, to je životní styl, to není jméno. Počuj, Gamera, ty si čo? No jsem, hele, vidím vraha, ale jsou ještě dva, viď, bráško. Jo, pojď, lol. Jo, doufám, že se teďka neotočí. Gamer, pojď. Oh, já minul. Je někdo za tebou? Oj. A vidím, to není Alex, jeden je Alex a druhý je Steve. Já nevím, jestli ten za mnou je vrah nebo ne. Kámo, to bude hodně těžký, my jsme poslední dva. Poslední dva, jak ho zabiju, tak věš, že pal po všetkom, čo je. No jo, ale já nemám goldy. Kámo, jestli to hledám, tak to bude moje nejlepší hra v tomhle roce a to ještě nezačal pořádně. Mám jeden šíp, ale potřebuju víc.
Učekaj! Ja se po něm. Kámo, nice. Dobré, dobré. Viděl jsi to a teďka potřebuji. Mám 0 goldů. No a jde za tebou, ale nevím, či to je vrah alebo nie, lebo je to 50 na 50. Jo, kámo, takže tady to je úplně jasná hra, jak to dopadne. OK. Tak. Gamriku, jde po tebe. Ano, 6 goldů mám. Už střílá i po všetkých. Já vím, už je poslední. Děba goldí. Tak táto má zabila. Já mám 9 goldů mám. Necho tam, gamer! Potion si připrav. Utekaj, běž. Utekaj! Běž, nemám meč. Nice. Čo robíš, gamer? Kľude, gamriku, kľude. Může prejsť len cez tedy alebo cez to okno. Je pri tých dverách, bacha, kľude. Gamer! Neeee, tam skočila, viděl jsi to? Právě jsem si říkal, když budu zalezlej v tom místě, nemůže se stát, že jako minu. A já jsem neminul, ale ona vyskočila a ona jí to prolítlo přesně po mnohem. Jo, ale jakože dobrá hra. Dobře si to zahrál. Jak jsem byl kousek od toho, ale... Tam tadadá, jdem na smrť. Klasika, lebo jsem innocent. Kamo, chyba mi jedna čestka. A máš na luk, protože jsi vrah. Jo. Já jsem vydržel, je to Spidermanka zase. Je to Spidermanka? Tělo, teďka nesnaž se dělat, že jsi nevinnej. To nevinný jak Lalia. A kde je Spidermanka? Kamo, až ji uvidíš, hnedka střílej. Už je po mně. Zabila tě Spidermanka? Ne, utěkám hore schodami. Jo, vidím, to si asi vyběh ty. Jo. Kde? Jo, tady je na... Už je Spidermanka, už je hore. Jdu dolů. Hej, počkej, Když tak se běhně, jo, asi ne. Já nevím, já prostě, mně to nejde dneska vůbec. Asi máš teďka rok, jako já jsem měl 2019, no, taky mi to jako moc nešlo, mně to šlo ten rok předtím. Kelo, když si vzpomenu, jak jsem tě krásně zabil přesně v tom armoru, tak ještě kousek doleva, doprava. Ježkové zraky to bylo. To je, kámo, jedno z nejlepších, pokud ne tu nejlepší video z vraha. Ono těch hodně dobrých videí je víc, ale tady to patří mezi moje oblíbený a taky má i nejvíc zhlédnutí ze všech, myslím. Tady, když půjdeš sem, tak tady si můžeš zalézt do toho, trošku se ne, zmáčkni shift, tam plus shift a běž trošku dopředu. Tak. Jo. Ne, už jsem. No, trošku víc dopředu bych šel. Jo, takhle to je, myslím si, že je ideální. Tyjo, takhle. Dávaj, až nevidím, počkej, mám ve to. Jak jsem tě krásně napasoval do toho armoru, tak dobře jsi, počkej, ti udělám fotku, cvák a pak jsem tě zabil. Jo, a ten odstedy vě, že gamerovi netreba veriť. Ne, ale tak od té doby si všichni dávají větší pozor. Odtedy vím, že hashtag NTG. Never trust game. Oh. Ta moje předchozí hra, kde jsem jako jel docela o život, byla. Tak... No, který si konečně nerozprával, víš? Asi zase středil. Dobře, tak já mluvit nebudu. Ne, v klidě můžeš. Já vůbec nemusím říkat moje příběhy. Ne, gamerové příběhy, to musí být. Hele, jsem rachej. Já mám strašně taky blbý pocit, že hned jako dostat... Že do 10 sekund som mŕtvy, podľa mňa. Zatiaľ žijem. To je veľmi dobré. Našiel som detektíva. Kúha, už sa rozbehol. Jo, to bola zabíjačka, kámo. Už sa rozbehol. Je to... Niekto s červenú hučku. Hej, tam. Ty si hore, Kelo, na tom bielo? Murder na páčkach. Je mŕtev. Mám šíp. To je pekné, gratulujem ti. Jsi jak Karel Šíp, máš. Takže šíp. Už teraz to cíti na to, že obidva jste murdery a chcete z ma zabít nějakým krásným způsobem tuto zabít popravu. Kámo, jeden vrah je mrtvej, jestli si z toho nevšim. Kámo, kde si? Aj tak nevím, že jste na betonu bývá murdery. Ne, ano, a murder na pačkách je kdo? Já vím, kde je murder na pačkách. No to je murder. Měl by se přijmenovat murder na práškách. Jde někdo po mně, jde Nikeova mikina po mně. Hashtag sponsor, hashtag jo, dostal nenápadná spolupráce. Vieš, a prostě takto sa to má robiť. Nenápadná skrytá reklama. Jo, a potom nenápadně to začneš rozpitvávat, aby si jako dělal, že haha, to je hrozně jako reklama teď, ale ve finále to je jako reklama. Ty vole, skoro ma trafil šlak. Mňa trafil. Takže vy jste oba mrtví, jo? Nebo Kelo žije? Ja žijem. Kelo, ty si jako? Něco. Byl to Euro Erwin. 2007, no jasný. Já si myslel od začátku, že to je ono. No jo. Ale zase je tady ta Spidermanka, ale zatím, jo, vlastně ona ještě nemá. Kámo, to jestli to bude.
Jestli teďka umře, je to Spider-Manka. OK. Zatím žiju. Spider-Manku nevidím, nevím, kdo to je. Je to Killua Javo. Zvolal gamer do té obří haly a začalo se to chvít stěnama. Keď tu zrazu... Kelo asasínsky zoskočil. Je to gamer. Já to nejsem, viděl jsem vraha. Ty vole, tu je mrtvol. To je zase ta Spider-Manka, kamo. Prečo to hovoríš, keď ja žijem? Ale úplne sa podozrivo správala, úplne yes! Tak behala. Jarda kamenný padol môjim šípom. Ne, nice. Kamenej. Kamna. Ne, kamenný. Mňa zabije človek a on zobre tiež. To bude troll. Tady je dole Spider-Manka. Spider-Manka to nebude, podľa mňa. Není to ona, má potion. To na nie ona. Ja som pri dne, tak viem. Inak by som bol už mŕtvý. Ale ja konečne mám jeden kill. O. Bzoch. Bzoch umzel. Aaaa! Bzoch umzel, blásko. Nie, nestihol som napnúť ten luk. Mohol som jo, ju zabiť. Bol detektív. Jo, bol som detektív. Jeden kill som dal a druhý nie. Škoda, no. Jo, a vidím vraha. Ale ja nemám šíp. To bych si měl asi koupit šíp, co? Zhodili mu meč, nice. Ježiš, on sa netrafil! Opäť, lol, ten dobré to hra s tými poušnami. Ja by som sa mal tiež naučiť tie poušny používať. Koľko stojí poušn? 2? 5 goldov. No tak to si neviem. Kdyby to bol za 2 goldy, tak by si za toho vraha v živote nezabil ty lidi, v živote. To by si ten ani meč nedržal v ruke. Nevadí. A vyhrali sme! Innocenti vyhrali! Kdo ho zabil? Rád by som ti povedal, neviem. Dámy a páni, máme tu poslednú mapu dnešného večera. A ako väčšinou, ako boli dnešné epizódky, alebo dnešné hry začínali nejakou povídkou, tak dnes to ukončíme povídkou od Kela, ako som začal točiť na YouTube. Kelo, môžeš pohovoriť. Dobre, dohodnuté. Takže ja vo začal točiť na YouTube takým spôsobom, ja točím, že si ale zapnul ty si hrávanie. Ešte, vieš, Ja točím stále, ale u teba to je taká povídka, že... No, ty si povedal, že mám povedať povídku, ako ty točíš na YouTube. Tak ma neprerušuj. Dobre, tom, tak môžeme. Potom berte to tak, že v tej povídke je Javo premenná a za tou premennou sa skrýva Kelo. To je matematika. Matematika, sa vrtuje. Takže matematika začala točiť na YouTube takým spôsobom, že už som zabil pár ľudí. Aha, Kelo je vrah. Javo teďka vrah. Jo, seš mrtvý, Javo zabil tě, hnedka ten Javo za tebou. Můžeš pokračovat, Kelo, promiň za vstup. To jsem ho zabil já zřejmě tím pádom. Ty jsi byl vrah? Jo, a Spider-Manka je se mnou vrah. Kámo, to je nějak často. Škoda, že se tak Kelo rozbehol, no. Mohl začat rozprávat, on by na to zabudol, on by nevěděl hrát potom. Prosím tě, já dokážem multitasking, nech to znamená čokoliv. Sledujem ťa, Kelo. To mám pocit, že som sledovaný. Proste Kelo točil videa na iné YouTube a teďka si dal na YouTube, no. No a je to, no, ja hotovo. Ja som točil videa na iné trubke, teraz točím na tejto trubke. Boom, zase další mrtvý, viděl jsi to? Ježiš, jsem si malem vylil pití z toho, bolo to poču, neboj sa. Vyšel jsi to? Jo, jasné. Tady spadlo pitíčko, vej, takhle, že boom, vidíš? Ale já v něm mám už jenom malinko, jestli to slyšíte. Jo. Slyšíš to? Kelo si jde premrtvou. Už jsem to celý vypil, kámo. Typujem, že on to chce otočit a hodit po mně potion, ale... Nechce, on podle mě nevě, že jsi tam. Lidi, hnedka po otočení, teda po dokoukání tady toho videa pro nás otočení, běžte. Dejte si něco dobrého k pití, protože je důležité kámo, jak to otočil? Dodržovat pitný režim. Říká mi to i doktorka, musíš pít a já vím. A ona, to je dobře, že to víš, ale musíš pít a já dobře. Ale ne, nesmíš to zase jako přehánět, musíš pít jako... To je prostě ten základný zákon, musíš pít, alebo budeš vypitý. Ano. Počkej, to jsou dva vrazy, oni jsou tady nahoře, takže oni hledají toho poslední. Ano, to jsou dva vrazy, no. Z toho jeden je Kelo. Jo, já tě beru jako... Je Jemínenku, máte 40 sekund, musíme to vyhrať. Kamu, podívej se, Javo, vidíš, jo. Dobrý den. Javo, viděl jsi to?
Neviděl jsem to. On byl zalezlý za rohem a teďka tam přišli k němu a bum. Akože já jsem to nestihl, nestihl zabrzdiť a som prešvihol ten moment toho rohu. OK, priatelia, tak sme na konci dnešných minihier. Dnes sme si zahrali minihru Palermo Town spoločne s Gamerom a Skalom, za čo veľmi pekne ďakujem. Kalo ukázal, že vie aj vraždiť, čo málo kedy. Každopádne, priatelia, ak sa vám toto videko páčilo, tak určite... Každopádne, ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu noví, tak budem veľmi rád, ak sa prihlásite na odber. Všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku, tak tam mrknite. No a my sa s vami lúčime a vidíme sa pri nejakom ďalšom pokračovaní z Minecraftových minihier. Lúčime sa s vami a majte sa, čaute sa. Čau. Hello. A lidi v chatu tě zdraví, když zmáčkneš F1, jestli máš vidím. Wow, čau.